Tak prosím, pane, madam. Odtud je nádherný výhled. Ale na to vás dva asi moc neužije, co? A co dál? Koupelnu máme rovnou tady. Toaleta, bidet, pěkná veliká vana. Dost místa pro dva. Víte, co myslím? A tady máme co? Dvě solo postele, ale dají se pěkně srazit dohromady. Víte sami, co myslím? Jsou pěkný a pevný, co? Jako když zatloukáte zeby. Víte, co myslím? Je to jasný? Je to jasný? Pěkně pohodlný. Tak prosím, vše k vaší plné spokojenosti. Prima. Mohl byste teď ukázat taky pokoj mé matce, prosím?